Píše se 11. století našeho letopočtu a do Uherska přicházejí předkové podle mnohých největší vražedkyně jejího století. Jeden z jejich předků byl prý udatný rek. Podle legend totiž tento předek zabil draka a tím získal erb pro svůj rod se třemi dračími zuby. Tento rod se pak rozdělil do dvou větví, do somlijovské a esecké. A členové obou těchto větví patřili ve feudálním Uhersku a Sedmihradsku k nejvlivnějším elitám. Jenže v obou větvích bylo cosi zkaženého. U obou z nich se totiž postupem času objevovaly velice silné a nehezké povahové rysy. Samolibost, pýcha, sadismus a krutost. A tyto rysy se předávaly koleno po koleni až k naší postavě. Ženě, která měla být natolik krutou, že pro smrt druhých a vlastní potěchu nešla podle legend daleko. Naše vraždící dáma se narodila 7. srpna roku 1560. Mnohé historické zápisy jí připisují až 650 vražd a ve svém repertoáru měla i různé způsoby nelidského mučení. Co se tehdy stalo a čím si tato žena vysloužila přízvisko krvavá šlechtična? Pokročme v čase trochu dopředu. 29. prosince 1610 se k jednomu městu ubíral uherský palatin a po panovníkovi nejmocnější muž v zemi Juraj Turzo. Vážil cestu až z Bratislavy, aby na místě prověřil naši šlechtičnu. Ta byla před časem odsouzena k věčnému pobytu v nedalekém hradě za umučení nejméně 300 děvčat a její majetek byl rozdělen mezi její 3 děti. Turzo si vánoční čas vybral schválně. Předpokládal totiž, že její lidé tráví v rodinném kruhu. Navíc se obával, že by šlechtična mohla z města uprchnout. Ta byla v městě už od konce léta. Ale ku podivu se nezabydlela na hradě. Usídlila se teď ve svém domě právě ve zmiňovaném městě. A tady čekalo šokovaného Turza krvavé překvapení. Když vstoupil do jejich komnat, naskytl se jeho očím děsivý výjev. Ale nechme mluvit jeho slovy dopisu, který napsal poté své ženě Alžbětě Corborové. Když naši lidé a služebnictvo vešli do domu, našli tam mrtvou dívku ležící v tratolišti vlastní krve, druhá vyčerpaná mučením a surově zbytá. Už umřela. Byl to hrozivý výjev a zápach smrti se linul komnatou. Kromě toho tam seděla další zmlácená a k smrti vyděšená žena. A ne sama. Byly tam i další. Svázané, které si ta prokletá osoba schovávala pro jinou svou zvrácenou touhu a příležitost. Jenže naše krvavá šlechtična nebyla jen jediná, kdo byl krutý a nemilosrdný. Její muž byl ostatně také velice prudké povahy. A tak se zase na okamžik v čase vrátíme zpět. Naše šlechtična byla dcerou jistého Juraje z Ececké větve a jisté Anny z té somlijovské. Byla prý velmi zručná, inteligentní
a ovládala několik jazyků. A i její vzhled byl navýsost půvabný. Byla to krásná, tmavooká a tmavovlasá dívka s obrovským temperamentem. Brzo byla provdána, protože se v té době obecně soudilo, že neskrotný temperament zvládne jen muž, a tak se v roce 1575 stal jejím chotěm František Nadasdy. Ten patřil do významného šlechtického rodu a protože mu nechyběly ambice, 3 roky po svatbě se stal hlavním kapitánem uherských vojsk. Ani František nebyl žádná ovečka. Měl prudkou a drsnou povahu a vyznamenal se statečností v boji proti Turkům. Ti pro něj měli svou vlastní přezdívku. Nazývali jej Černým bejem. Jeho oddíl byl nechvalně známý tím, že do útoku vyrážel s uťatými hlavami Turků. Ani vlastní podané ale nešetřil. Byl na svém panství krutým pánem, což potvrzují i stížnosti obyvatel města císaři Maximiliánovi z ledna 1575. Svou ženu ale miloval a hýčkal jí, ba co víc, toleroval její zločiny, protože o jejich krvavých řáděních věděl. Pár měl 5 dětí, z nichž 2 zemřely. Dospělosti se dožily dcery Anna a Katarína a syn Pavol. František zemřel v roce 1604 a svou rodinu svěřil do ochrany právě Juraji Turzovi. Mezitím se u naší šlechtičny začaly projevovat sadistické sklony. Podle mnohých vraždila v rozmezí let 1585 až 1610. Její řádění tedy trvalo celé 1/4 století. A jak to bylo dál? Šlechtična přejížděla po svých panstvích a za ní zůstával jen zmar. Její sluhové pro ní ve velkém unášeli sirotky a mladé ženy. Ty po příjezdu na hrad zavírala ve svých tajných komnatách a mučila osobně. Zlobě krvavé šlechtičny neunikly ani Slovenky i Maďarky a její řádění se stalo veřejným tajemstvím. Rodiny zabitých dívek šlechtičnu nenáviděli a přesto nikdo nic neudělal. Ke změně došlo až v roce 1608, kdy po císaři Rudolfovi II. Nastoupil na uherský trůn císař Matyáš II. A v roce 1609 se stal Juraj Turzo uherským palatinem. A teď se zas vrátíme zpátky do roku 1610 a Turzově návštěvě šlechtičny, během níž spatřil scénu plnou mrtvých a zneuctěných žen v komnatách. Přistižená šlechtična byla plná vzteku a Turzo byl otřesen. Co s šílenou, urozenou ženou? Snad ji převést na nedaleký hrad a izolovat ji od vnějšího světa. Měla se tak stát zajatkyní na vlastním hradě. Kromě rodiny, kněze a jedné staré služky, která by jí nosila jídlo, k ní nikdo neměl mít přístup. Hrad už nesměla nikdy opustit. K tomu opravdu došlo. Ale až 7. ledna 1611. A o 3 roky později, roku 1614, v 54 letech, Alžběta Bátoryová umírá. Jaké byly podle výpovědi svědků její praktiky? Své oběti prý bičovala nahé čelem k sobě. Její sadistická duše totiž milovala zděšený, bezmocný výraz plný utrpení, které dívkám působila. Další její zvrácenou zálibou bylo zabodávání jehel a ostnů do kůže. Nejlépe na velmi citlivá místa, například pod nehty. Děvčata také týrala hořícími svícemi, rozpáleným železem, píchala jehlicemi, polévala studenou vodou na mrazu a řezala různě velkými noži. Ne vždy své oběti ale zabíjela. Svědkové vypovídali, že například některá děvčata byla tak popálená, že ani nemohla jako její služební doprovod nastoupit do kočáru. Mučením šlechtična také slavila Vánoce
i svatbu své dcery. Během této doby zemřely dvě německé služky. Mrtvoly obětí Bátoryjové byly jejími pohůnky pochovávány porůzně. Na hřbitově, na poli, v obilných jámách. Jednou byly zahrabány do půdy dokonce tak nedbale, že rozkládající se těla vyhrabali psi a roznášeli je po dvoře. Říkalo se, že hraběnka také pila kvůli své chudokrevnosti provázané nedostatkem železa lidskou krev. A mohlo to také souviset s rituály černé magie, které jí učila vědma Darvulia, působící v Čachticích jako její nejbližší důvěrnice. Byla ale Alžběta Bátoryjová opravdu vinná? Je nad slunce jasné, že se během podivně bleskového pětidenního soudního líčení všichni obvinění snažili co nejvíce snížit svůj podíl na zločinech a vinu svalovali na nezúčastněnou hraběnku. Tělesně postižený a navíc slaboduchý Jan Ujáry přiznal, že pět žen pochoval v jedné jámě, dvě na zahradě a dvě, které zabila Dorota Senthézová na hřbitově. Ujáry také obvinil Alžbětu z pokusu o vraždu samotného uherského krále Matyáše, bratra Rudolfa II. A Palatina Turza. Podle jeho výpovědi chtěla baronka krále a Palatina otrávit jeden, jenž přimíchala do pečiva. U soudu svědčilo opravdu obrovské množství osob. Například evangelický kazatel Ponický, který Bátoryjovou přímo u soudu obvinil z kanibalismu. Žádný důkaz svého tvrzení ale nepředložil. Mnozí historici dnes považují proces s Bátoryjovou za vykonstruovaný, mající spíš politické pozadí. Uherští šlechtici se totiž chtěli zmocnit pozemku Bátoryjové a tak jí obvinili z těchto ohavných činů. Původně totiž Alžběta měla být souzena za čarodějnictví, jenže tak by nemohli zkonfiskovat její majetek. O pravomocný soud přitom vůbec nešlo, byl urychlený bez jejího svědectví a navíc důkazy k tomu, z čeho byla obviněná, nebyly. Ano, z ohavené mrtvoly se sice našly, ale opět, kromě údajných svědků, kteří vypovídali, že má jejich životy na svědomí Bátoryjová, nebyly důkazy žádné. A náš závěr? Historie je, jak se říká, prodejná. A píší ji hlavně vítězové. Z dochovaných zápisů, svědectví, důkazů a podivností kolem tohoto případu jsme v našem týmu rozděleni na dva tábory v poměru 70:30. Krutá žena to s největší pravděpodobností byla a na životech podaných jí nezáleželo. Doba byla taková. Vzpomeňte si, co za zrůdnosti tehdy při svých nájezdech vyváděli Turci. Ale na druhou stranu se spíš přikláníme k tézi, že případ této šlechtičny nesl prvky chtivosti jejího majetku. Šlo tu přece jen o vdovu a její nezměrné bohatství, které už nechránil žádný muž. A to nemluvíme o podivných svědectvích a urychleném soudu, který se konal bez přítomnosti obžalované. Nakonec se tehdy mohly vysoce postaveným Alžbětiny drsné způsoby zacházení s poddanými opravdu velice hodit do krámu. Nepohodlná bohatá šlechtična tak byla na oko zcela podle práva odsouzena. Závěrem bychom rádi poděkovali, že jste s námi, milí diváci. A co si o Alžbětě Bátoryjové myslíte vy? Opravdu podle vás byla krvelačnou bestií? Nebo tu spíš šlo o oběť mocných a její nesmírné bohatství? Tak či tak, my historii milujeme. Je v ní totiž mnoho podivného a velice pokrouceného a tak rozhodně je co dál probírat. A pro milovníky konspirací máme dobrou zprávu. Už příští týden vyjde další díl 11. září s názvem Nepřirozený pád toho dne. No a teď už se s vámi budeme loučit, a tak se mějte do doby poutače na video a video jako takové jen krásně a hlavně zdravě.